Čau, já jsem Sadeček 11 z Game Keeper CZ, vítám vás u dalšího videa. No a dneska se tady společně podíváme na dnes nově oznámený další DLCčko do Farming Simulatoru 22 a taky na nějaké další novinky, které byly oznámeny v rámci FarmConu, takže jdeme na to. Nová farmářská trička Gamekeeper CZ nyní skladem, stejně jako kšiltovky, mikiny, polokošile a mnoho dalšího. Odkaz v popisku videa. Možná víte, že tento víkend probíhá akce FarmCon, kde je ve zvyku, že tam celkově představují vždycky nějaký nový věci ohledně Farming Simulatoru, nějaký ty nadcházející DLCčka, nebo třeba tam ukazují i celkově gameplay, expansionu a tak dále. Každopádně v rámci tohoto videa tak se podíváme na jednu z prvních novinek, nebo pár prvních novinek, které v rámci FarmConu tam byly představeny. A první asi tou největší novinkou tak je představení dalšího DLCčka. Ještě ho nemáme ani tadyhle v rámci seznamu těch DLCček a tak dále, to tady ještě jako nemáme. Každopádně je to další DLCčko, který je v rámci toho Year 2 Season Passu a je to třetí DLCčko, ten bonus pack. A tím DLCčkem tak je Horsch Aggravation Pack. Máme tady trailer rovnou, takže se na to můžeme společně podívat. Možná je vám to povědomí, protože z jednoduchého důvodu Horsch Aggravation Pack byl totiž jak ve Farming Simulatoru 17, tak ve Farming Simulatoru 19. Teď se nám tady vrací celkově do 22. Co je možná trošku jako k zamyšlení, je to, že v rámci jak 17, tak 19, tak ten Horsch Pack byl zdarma. Teď ho máme jako placený DLCčko do 22, takže jakoby uvidíme, co tam jak bude vylepšený, jaký to má důvod, že teďka to je v rámci 22 jako placený, když to předtím bylo zdarma. Takže uvidíme. Podíváme se dneska i na nějakou tu techniku, co tam všechno nám přidali. Každopádně mapa, na který se to odehrává, tak je Kněžmost, je to česká mapa, kterou jsme právě měli předtím i do 17, do 19 v rámci tadyhle z toho balíčku, ale jak říkám, předtím jsme v 17 i 19 měli, jo, tadyhle můžete vidět pohled na, tu mapu jako takovou. Každopádně v 17 i 19 jsme to měli právě zdarma normálně na modhubu, teďka taky to jako placený DLCčko. Což, co jsem tak různě četl, tak jako lidi obecně o tom dost píšou, že je to trošku takový, přece když jste něco měli do těch předchozích dílů jako zdarma a vlastně teďka najednou do 22 je to jako placený DLCčko, tak je to minimálně trošku zvláštní, nicméně jako uvidíme, jak moc to bude třeba jiný, jak moc se to bude vylepšený, to jako určitě se to potom jako představíme, ukážeme, až tam bude nějakých další informace víc k tomu, nebo samozřejmě se to potom zahrajeme zase pravděpodobně v rámci nějakého předběžného přístupu. Každopádně bude to možný předobjednat tohleto DLCčko od pondělka, je to tady i v rámci toho Year 2 Season Passu a ten Horsch Aggravation Pack tak nám vychází 25. července, takže máme to tady opravdu za rohem. Takže pokud to bude možné, tak si to určitě v rámci nějakého předběžného přístupu zase ukážeme. No a každopádně dostalo se k nám tady už i seznam vozidel nebo seznam vybavení, který tam budeme mít, plus pohled na tu mapu jako takovou. Jak jsem říkal, je to mapa, kterou můžete znát ze 17, z 19, mapa Kněžmost, přizpůsobená samozřejmě na 22, takže se tam bude počítat s těma ročníma obdobíma, s nějakýma těma všema novýma věcma z 22, plus tady máme teda 14 kousků nového vybavení. Já si teď úplně z hlavy nepamatuju, co jsme měli všechno v těch předchozích farmingách v rámci tohoto balíčku a co je teďka ve 22. Myslím si, že to je hodně podobný, jako jestli tam je nějaká odlišnost, tak možná minimální, nebo teď mi to jako aspoň nenapadá na první pohled. Je tam třeba pronto i atd. Ještě jsem se jednou díval, co tenhle balíček všechno obsahoval ve Farming Simulatoru 17, 19 a když se na to jako podíváme, tak v 19 tam byly jiný kousky, takže není to prostě jenom vzaný ty stejný kousky převedený do 22 a najednou jako placený DLCčko. Jsou to prostě jiný kousky, možná některý tam jsou jako stejný, ale i ty, co jsou jako stejný, by měly být úplně od píky udělaný nový modely, který prostě budou vymakanější a všechno. Plus tam máme i různé novou techniku a nový vybavení, co v tom předchozím balíčku do 19 nebylo, takže prostě není to úplně to stejný, takže jako v tomhle je to dobrý, takže prostě uvidíme, až se to budeme moct ukázat. A plus ta mapa jako taková, tak tady můžeme i vidět teda, jak celkově vypadá, i tady třeba to pole číslo 9 obrovský. Pokud si pamatujete Farming Simulator 19, já jsem na tomhletom poli, nebo na této mapě vlastně dělal to testování módu, takže jsem si tam dělal takovou velkou plošinu na tom poli číslo 9, protože tam na to bylo hodně prostoru. A jinak tady máme i rozepsaný, co se nám tam všechno vyskytuje a tak dále, takže tadyhle v rámci té jižnější části tak budeme mít tady pilu, nevím, jestli to bude jako prodejní bod jenom, nebo jestli to bude jako výrobna, jako celkově to těžko říct, každopádně samozřejmě výrobny si tam člověk bude moc postavit, když bude chtít. No a potom tady máme jinak další různý ty prodejní body, máme tady samozřejmě i nějaký ty sila a tak dále, obchod, respektive doufám, respektive koukám, že dokonce dva obchody tadyhle, OK. A je tady potom ještě teda benzinka a prodej zvířat, který je tadyhle. OK, takže jako tuhle mapu, pokud jste hráli 19 nebo 17, tak pravděpodobně možná znáte, protože jako byla poměrně hodně známá. A určitě je jako fajn, že se ve 22 objeví, mohlo by to být zajímavý určitě i na nějakou výzvu, kdybychom chtěli dělat na nějakým velkým poli, ta mapa má rozhodně něco do sebe i právě na to testování, třeba různé techniky, to bylo hodně fajn. A i to, samozřejmě ta technika se nám určitě taky hodí, jo, různý další sázečky, secí stroje, já měl poslední dobou pocit, že jsme pracovali dost s podobnou technikou jako secí stroje a tak dále, že by to chtělo něco nového, takže tohle to se nám určitě hodí. Každopádně jako vypadají ty kousky hezky, jako ta technika jako taková, to jako o tom žádná, jo. To zase jako jo, dokonce mi přišlo... Já se můžeme podívat i tadyhle, jako tak máme pohled na tu mapu. Nevím, jestli třeba budou nějak jako upravení textury nebo něco. Přijde mi, že to je malinko jiný, minimálně ta vegetace asi bude určitě jiná. Předpokládám. Jo, tady můžete vidět nápis Kněžmost, jo, je to opravdu česká mapa. Schválně jsem tuhle tu mapu nahodil ještě v 19. farmingu, aby jsme tady měli takový menší porovnání tohoto přesně místa té farmy. A jako sami si můžete všimnout, že to vypadá dost jinak, evidentně tu bude nějak i víc přestavěný ta mapa, protože za prvý ty budovy budou mít asi vymakanější ten interiér, klasicky ten pohled přes okna dovnitř, jako je tak už nějak standardem do 22, nebo i například, když se podíváme do dály na ty hranice mapy, tak to taky vypadá o dost jinak. Že budou asi vypadat o dost líp ty hranice, jo, ten plot je tam třeba jiný a tak dále, takže určitě se potom i zaměříme a podíváme pořádně na tu mapu, až si to budeme moci ukázat. Zajímavé je tady vidět ten posun, jako ta, s tou technikou pracovat tam asi jako určitě bude mít něco do sebe, o tom žádná. Dokonce mě docela jako zaujalo, jak tady máme udělané celkem to propojení tou hadicí. Já si nejsem teď už vůbec jistý, jestli tohle to bylo v 19. v tomhle tom balíčku. To si nejsem jistý, asi spíš ne, co jsem se vás ptal na Discordu, tak jste psali, že to tam nebylo. Takže jako minimálně v tomhle to možná taky vylepšený bude. Takže každopádně jako já se na to těším a určitě to vyzkoušíme. Každopádně to není ještě všechno, protože zároveň tak nám na Mod Hubu vyšel teďka nový mod, který je v rámci toho FarmConu, který je přímo od Giants a je to na Deutz-Fahr, protože on ten FarmCon se koná teďka v Deutz-Fahr aréně, takže asi v rámci spolupráce s ním a tam udělali právě i teďka free tenhle ten traktor, takže máme tady nějaký nový free obsah takhle v rámci Mod Hubu přímo od Giants, ale traktor. Takže pěkně, takže já jsem to hnedka hodil na náš multiplayer server, můžeme se na to i klidně hnedka podívat, jak to vypadá, co říká konfigurace a tedy. No, sice máme na farmě sníh a tak dále a tomu, ale tak to nevadí. Takže máme mezi středníma traktorama tadyhle, OK, Deutz-Fahr 6185, pěkně, takhle nám vypadá, co tady máme za konfigurace schválně všechny, jo, můžeme si tady dát i Warrior konfiguraci, OK, tuhle tu speciální limitovanou tmavou. A co se týká konfigurací motorů, tak můžeme tady dát všechny možné konfigurace a máme to až 183 koní, koukám. Jo, OK, OK. Samozřejmě různý ty kola tam můžeme nahodit, to je jasný, pak zase různý konfigurace těch kol jako takových. Klasika, dvoumontážky tam dokonce můžeme nahodit, i když bychom chtěli otřát, můžeme dát široký se závažíma, nebo s těma závažíma v zadní nápravě a pak tady můžeme takhle nahodit teda i samozřejmě upevňovat čelní nakladače. Na Precision Farming to tady taky přípravu máme, OK, OK. Dobře, dobře. Počkej, já schválně zkusím, kde nám hodit ještě dopředu SPZ-ka. Jo, můžeme dát tadyhle i dopředu SPZ-ku, OK, OK. No, tak já to klidně tady zrovna půjčím za tu showroom farmu. Ať se na to můžeme trošku podívat. Já jsem mohl dát možná tu speciální barvičku, ale tak to nevadí. Tak pěkně. O, dobře, jak máme tady interiér i. Pořádně velký display, samozřejmě nesmí chybět. OK, to vypadá cool. Není na to takhle nový traktor vytáhnout rovnou na sníh tady. Ale každopádně pěkný kousek. Můžeme se na to podívat aspoň takhle za světla. Když se podíváme přes režim stavby a nechci teďka hýbat s časem na serveru jako takovým, ale řekl bych, že pěkný kousek kol je free na Modabu, takže se ho určitě můžete taky dát do hry, dám vám odkaz pod tadyhle stop videjko do popisku. Samozřejmě majáky nesmí chybět taky a já to schválně zaparkuju semka tady před obchod náš. Tak pěkně. OK, každopádně to není všechno. Ukážu vám to velice kvalitně takhle, protože ono bohužel ten byl totiž FarmCon streamovaný teďka přímo oficiálně od Giants, což je teda škoda mimochodem, protože by se to dalo všechno mnohem líp rozebrat. Každopádně zároveň tam při té příležitosti byl oznámený další balíček, který je taky opět bude zdarma na Mod Hubu. Ten ještě nevyšel, ten vyjde později, až to bude celkově všechno tam připravený a hotový. Každopádně bude to hasičský balíček s hasičema. téma, takže mohlo by to být docela zajímavý, jo, mohl by někdo říct, že hej, Farming Simulator, dejte klasický simulátor, co to tam dělá, ale za mě je super, pokud to tam nechcete, nemusíte si to tam dávat, ale bude to prostě zdarma balíček na Modhubu a já si myslím, že určitě spoustu lidí to udělá radost, takovýhle balíček a může se to docela dobře použít i do nějaký naší série, uvidíme, co s tím všechno vymyslíme. Hele, vždycky, když se vám tam něco semele, nějaká nehoda se vám tam stane s vaší technikou, tak si můžete těma hasičema tam pomoct. Zároveň na FarmConu tak jsme mohli vidět i nějaký už gameplay záběry přímo z té Premium Edition, z té prémiovky, z té nové mapy polský. Každopádně to si rozebereme v dalším videjku, až Giants zveřejnějí v plné kvalitě normálně ty záznamy, aby jsme to mohli prostě pořádně rozebrat, ať si to užijete. Takže na to se můžete těšit v dalším videjku a zároveň ještě, aby toho nebylo málo, tak Creative Mesh, který dělali Pumps and Houses DLCčko do Farming Simulatoru 22, tak před pár dnama zveřejnili tenhle ten příspěvek na Twitter, kde to vypadá, že bude nějaký od nich další DLCčko, jako third party DLC do Farming Simulatoru 22 letos také. Pravděpodobně to opět bude nějaký DLCčko, co nebude v rámci toho Year Passu, ale bude to opět podobná situace jako u Pumps and Houses DLCčka, si aspoň myslím. Vypadá to, že by to jako mohlo být v podstatě Straw Harvest DLC, ale bude muset si na to počkat, na to oznámení. Možná to bude už zítra v rámci teďka právě FarmConu, a se mi to dávalo smysl, i to tak jako vypadalo podle toho harmonogramu, že by to mohlo být. Každopádně, když se i podíváme, že jsme měli, že jo, předtím v těch předchozích farmingách právě Straw Harvest add-on, tak je možný, že to opět bude zase něco takového, uvidíme. OK, tak každopádně to jsme měli všechno pro dnešní novinky. Pokud se vám dnešní videjko líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále Game Keeper CZ, nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe, když budou tady nějaký další věci nový z FarmConu a třeba potom už i nějak k dispozici ty gameplay záběry z té Premium edice Farming Simulatoru 22, tak se to určitě tady ukážeme a rozebereme podrobně, takže každopádně, aby vám neunikly žádný další nový věci ohledně farmingu, tak si tady určitě nezapomeňte hodit odběr a zapnout si oznámení pomocí zvonečku, popřípadě můžete checknout také popisek videa, kde máte důležitý odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu, a také máte určitě v popisku videa odkaz na náš Discord, kam se můžete přidat. Popřípadě můžete navštívit náš GKCZ e-shop, kde najdete náš merch, a nebo také se můžete přidat k YouTube členům tady na YouTube. Já děkuji všem YouTube členům, děkuji vám všem za sledování dnešního videjka, mějte se a čau.